Ač venku panuje nevlídné listopadové počasí, my jsme si pro vás opět připravili několik zajímavých reportáží z pražských divadelních scén. Netrpělivost srdce. Tak se jmenuje mistrovský román rakouského prozaika a esejisty Stefana Zweiga, který mohou diváci vidět ve Stavovském divadle. Na jeviště ji převedl Daniel Špinar. Přestože se děj odehrává během první světové války, příběh se týká i současné doby. A to lidí, kteří neumí říci ne a dostávají se tak do nepříjemných situací. Anton Hofmiller je poručík od Hulánu a vede posádku v ospalém městečku během první světové války. Je pozván na slavnostní recepci do domu pána z Kekešvalvy z místní honorace. Na této večeři vyzve k tanci jeho dceru Editu, aniž tuší, že je téměř neschopná chůze. Já hraju vlastně postavu Antona Hofmillera, což je mladý 25-letý poručík, který tak trošku neví pořádně, co se svým životem. Je to kluk, který nedokáže nahlas říkat to, co si myslí. Je to kluk, který nedokáže říkat ne. A je to kluk, který se nechá řídit ostatníma. Je to vlastně trošku nedospělý člověk. Chtěl bych tam ukázat trošku, co je v každém z nás, že nejsme schopni například svému nadřízenému nebo svojí mamince nebo svým kamarádům říct svůj vlastní názor. Jezdecký poručík, který je svým fópa zdrcen, se snaží situaci napravit, ale místo toho se zaplétá do pasti svých soucitných gest, až v dívce zbudí lásku. V roli její sestřenice, která se o ní stará, vystupuje Jana Striková. Dělám jí společnici, dělám jí nejlepší kamarádku, starám se o ní. Ale zároveň je to práce velice náročná, psychicky náročná, vzhledem k tomu, že jde o postiženou dívku. Román rakouského prozaika a esejisty Stefana Zweiga převedl na jeviště divadelní režisér Daniel Špinar. Děkuji. Já bych řekl, že to je takový rakousko-uherský horor. Za mě i trošičku takový docela cynicky vtipný, ale samozřejmě potom, co se to láme v takovou tragédii, a tak bych si přál, aby se každý sám zamyslel nad tím, jak vlastně funguje ve svém životě a nakolik bývá válcovaný ostatníma. Termíny představení, které se hraje ve Stavovském divadle, naleznou zájemci na webových stránkách Národního divadla. David Vilček, Televize Praha. Radek Balaš je režisérem nově připravovaného komediálního muzikálu s názvem Kvítek Mandragory. A právě do této inscenace hledal nejvhodnější kandidáty na obsazení do několika rolí. I když dávno nejsem svůj, jen navštívil sám král, že... V pražském divadle Broadway se konal konkurs na role dochystaného muzikálu Kvítek Mandragory. Připravovaný komediální příběh s písněmi Heleny Vondráčkové vypráví o trojici mužů, kteří se v ženském přestrojení rozhodnou ukrást vzácný diamant. Samozřejmě pracovali jsme na tom dlouho, já jsem to asi rok psal. Existuje už v tuhle chvíli několik různých verzí, potřebujeme taky mnohé písničky mít schváleny ze zahraničí, abychom mohli získat práva. Ale co je pro mě nesmírně důležité a podstatné, že Helena Vondráčková, která musela samozřejmě ten scénář schválit, tak nejenom, že ho schválila, ale ona vysloveně byla nadšená, když říkala, že když ho četla, takže se prostě smála, až se za břicho popadala. Měla jsem radost, že když jsem si přečetla scénář, tak se mi ten příběh líbil. Je to taková krimi story a má to vtip a já tomu budu držet palce. V obsazení většiny hlavních rolí už má režisér Radek Balaš celkem jasno. V divadle Broadway ale se svým týmem obsazovali role menší a střední. Ani tak ale výběr nebyl jednoduchý. Zejména u hudebně dramatického, potažmo muzikalového žánru je samozřejmě důležitý součet talentů. Ten člověk by měl být dobrý herec, protože půjde o konverzační komedii, ale současně musí být velmi dobrý zpěvák, protože se prostě budou zpívat těžké, vynikající písničky Heleny Vondráčkové. U některých z nich budou ještě nároky samozřejmě na pohyb nebo na choreografii. Čili já potřebuju, aby bylo uvěřitelný pro diváky, že jste schopen zafít Martina Dejdera nebo Richarda Genzera, vyhodit je z kobulem. Šanci mohl dostat každý. Na konkurse v předsálí divadla sešlo více než 200 uchazečů. Já jsem přišla na roli hlavní zpěvačky v takovém vokálním triu Dream Girls a mají to být holčiny s ucházejícím exteriérem. Tak to teda úplně nevím, jestli jako splňuju, ale zkusila jsem to, řekla jsem si, když se objevím, nic neskazím. Ty písničky jsou neskutečně těžké a já jsem přece jenom zpěvačka s nižším hlasem a paní Vondráčková teda
ta umí ty vejšky, takže bylo to těžký, hodně těžký. Vždycky se připravuju poctivě, tentokrát jsem to moc nestihla, takže jsem sama zvědavá, co ze mě vyleze a nevyleze, ale v každém případě jsem si připravila, snažila jsem se všechny ty písně, které byly napsané. Chtěla bych obsadit roli Magdy Demlové a připravila jsem si píseň Kam zmizel ten starý song a proč mě nikdo nemá rád. Ucházím se o roli mužské kampany. Nepřipravoval jsem se za to tak dlouho, protože o tom castingu jsem se rozhodil týden předem, takže doufám, že to stačilo a že to zvládnu. Vedle mladých často začínajících zpěváků a herců se ale představily i některé známé osobnosti. Vítězové castingu se tak mohou těšit třeba na takové kolegy, jako je Sagwan Tofi, Iveta Blanarovičová nebo třeba Eliška Bučková a další. Premiéra muzikálu Kvítek Mandragory by v divadle Broadway měla proběhnout v polovině března příštího roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha. V pražských Holešovicích vzniklo nové činoherní divadlo Na Maninách. Během dvou náročných měsíců stačilo vedení divadla připravit scénu, ale také odehrát první premiéru. Tou se stala hra Zrada, která vypráví příběh manželského páru a jeho nejbližšího přítele. V pražských Holešovicích vzniklo nové činoherní divadlo Na Maninách. Během dvou náročných měsíců stačilo vedení divadla připravit scénu, ale také odehrát historicky první premiéru. Tou se stala činohra Zrada, která vypráví příběh manželského páru a jeho nejbližšího přítele. Vášeň, lež, zrada a faleš dokáže i z velkého přátelství a z pevného vztahu udělat trosky. A o tom to je. Miroslav Etzler, který tady stvárňuje jednu ze tří postav, se také vůbec poprvé ve své kariéře zhostil role režiséra. Já nejsem režisér, takže to nebylo režírované představení. To bylo představení, kde jsme se utkávali s mými kamarády a za to mi to stálo. Já mám pocit, že dnešní divadlo se hodně ubírá takovou tou formální podobou, kdy spíš jsou důležitější obrazy a jsou důležitější efekty, které tam jsou, a mě to moc nebaví. Proto mě moc záleželo na tom, abychom hledali s Pavlínou a s Tomášem spíš jako cestu těch lidí. Při obsazování rolí nevěrné manželky a muže, který zradí nejlepšího přítele, Etzler vsadil na činoherně téměř neskušené herce. Přestože já tu práci dělám už opravdu leta letoucí a mám kolem sebe celou řadu velmi špičkových činoherců, kteří by z toho udělali zcela určitě zážitek veliký. Ale já jsem to nechtěl. Já jsem chtěl, aby to pro mě mělo nějaký smysl. Já jsem se chtěl utkat s lidma, kteří na tom budou muset pracovat. Jo. Lidma, kteří nebudou vytahovat to, co umějí, ale budou v sobě hledat to, co neumějí. Řekl mi, nechtěla bys si to zahrát, tak já jsem nejdřív na něj tak koukala, jestli to myslí vážně, protože samozřejmě já jsem říkala, Mirku, ale já jsem v životě nehrála divadlo, to víš. On říkal, vím, no tak jako já vím, že tě nakládám jako velký sousto, ale zase si myslím, že to dáš. Já samozřejmě vím, že tam prostě mám tam spoustu nedostatků, musím se ještě hodně toho opravdu učit, ale člověk se učí tím, když to stále zkouší a zkouší. No. Vedle Miroslava Etzlera a Pavlíny Němcové se ve Zradě představuje také především zpěvák a muzikálový herec Tomáš Savka. Ten stvárnil roli nejlepšího přítele manžela své milenky. Já činohru beru jako nějak, řekl bych, výsostný povolání, nebo je to takový bombonek, a jsem moc rád, že mi zrovna Mirek nabídl roli ve Zradě a ještě takovýho svinňáka, jakýho tady můžu hrát. Jak je Miroslav Etzler režisér? On sám o sobě říká, že režisér není. Já si myslím, že je režisér. Každopádně mě na něm moc baví, že on ty věci nepředehrává, on vás do nich jakoby dostane. Popíše vám tu situaci, na úplně nějakých jiných slovech třeba, udělá tu reakci, o který si myslí, že by jí měl ten herec přijmout, a já to z něho jakoby čtu vlastně. Tak to byla jako nesmírně zajímavá práce. Příští představení činohry Zrada se v divadle Na Maninách odehraje už 5. listopadu. Vstupenky je možné zakoupit na webových stránkách divadla. Kristýna Svobodová, Televize Praha. To bylo pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a brzy se zase budu těšit na viděnou.